Další potěšující snímek, který svědčí o tom, že náš lid buduje svůj stát opravdu s láskou a s největším úsilím. V neděli 2. prosince přijel na Smíchovské nádraží vlak vezoucí 644 tun uhlí. Byl to dar pražským školám. Delegace vedená poslancem Procházkou odevzdala zásilku náměstku pražského primátora doktoru Vackovi. V vlaku hned v týž den, tedy v neděli, nastoupila pracovní brigáda z Křižíkovy továrny a jen za dopoledne vyložila 14 z 33 naplněných vagonů. Dvě velké haly filmových ateliérů v Hostivaři vyhořely. Stalo se to krátce potom, co ministr Kopecký zahájil při malé slavnosti natáčení druhého sovětského filmu v Praze. Při té příležitosti ministr informací upozornil na nepřátele českého filmu, kteří se snaží brzdit jeho rozmach. Řekl, že budou potřeni. Vypukl požár jako odpověď na toto prohlášení? Snad. Jisto však je, že plameny ničí hodnoty, které dnes nelze číslem vyjádřit. Prvními Vánocemi míru jsme vstoupili opět do prvého roku, který nebude poznamenán krví, zlobou a ničením, ale radostí tvůrčí práce. Stavíme nový svět a vracíme se k myšlenkám o lásce a bratrském soužití všech lidí. V tomto lese v Bílovicích u Brna nalezl moravský spisovatel Rudolf Těsnohlídek 23. prosince roku 1919 děvčátko polomrtvé zimou a hladem. Zachránil je před smrtí a na paměť této události a podle vzoru vánočních slavností dánských se nyní vztyčují každého roku po celém státě vánoční stromy republiky. Připomínají našemu srdci veliký závazek lásky ke všem lidem dobré vůle, pomoci trpícím a zvláště dětem. Zakrátko se rozářily stromky po celé naší vlasti. Tisíce dětí u nich ohřálo svá srdce a do svých duší přijalo lásku, které svět tolik potřebuje. Vánoce českých dětí v Tatrách. Ministerstvo sociální péče a pověřenstvo sociální starostlivosti v Bratislavě zřídili rekreační střediska pro české děti v Tatrách. Jsme v Tatranské Poliance, kde české děti poprvé poznávají krásy slovenské přírody a pohostinství slovenských bratrů. Členové lidové myslivecké společnosti v Jirnech u Prahy pečlivě dbají po celý rok o drobnou polní zvěř. A zvláště teď na počátku zimy je třeba připravit krmelce a zásypy, začít s dokrmováním bažantů, koroptví i zajíců. Jen tak je možno vypěstovat větší počet zvěře, než jsou plánované kmenové stavy, a tou potom obohatit stůl nás všech. Podzimní hon, to už je pak jen odměna za celoroční svědomitou práci. Tady se ukáže, jak se jirenčtí starali o svou honitbu. Zdeněk Vála, traktorista místního zemědělského družstva, je jedním z nejlepších střelců. Má také dobře vycvičeného psa. Prostě myslivec tělem i duší. Ale nejen to, i starostlivý hospodář. Už po první leči kruhového honu je vidět, že se lidová myslivecká společnost v Jirnech starala o svou honitbu dobře. Zatímco nápory větru se sněhem vylidnily uličky Malé Strany, vřel už střed města ruchem přicházejících Vánoc.
Výklady na hlavních třídách zazářily bohatstvím nejrůznějšího zboží. Náš socialistický obchod byl výborně připraven. Stovky a stovky nejkrásnějších dárků, od nejdrobnějších až po nejluxusnější, přitahují k sobě oči a kladou otázku, který z nich si vybrat. Na Karlově náměstí se objevily první stánky tradičního pražského vánočního trhu. S ubíhajícími dny rostla nákupní horečka. Ona totiž správně naplánovaná práce přináší i jiné výhody. Patří-li k tomu moderní strojové vybavení a dobří pracovníci, pak je úspěch zaručený. V pivovaru ve Velkém Březně u Ústí nad Labem nejenom plán splnili, ale ještě ho daleko překročili. A není to pivo ledajaké, je to 14stupňový březňák. S tak lahodným nápojem mají občané Ústecka a Liberecka důvod k přípitku skutečně oslavnému. Ani příchod Dědy Mráze nenechal na sebe dlouho čekat. Pražské děti si v pionýrském paláci Julia Fučíka v Havlíčkových sadech připravovali ozdoby na vánoční stromeček. Děda Mráz musí být přece uvítán, jak se patří. A dětská fantazie a dovedné ruce dokážou vytvořit roztomilé věci. Z jejich ozdob i dárečků měli jistě radost všichni. Rodiče, děda Mráz a hlavně pražští pionýři sami. Zaujala nás zpráva Československé tiskové kanceláře. V pátek minulý týden došlo před prodejnou ve Švermově ulici k takové situaci, že pořádek musela udržovat skupina příslušníků veřejné bezpečnosti. Aby se zabránilo zbytečným návalům, rozhodl odbor obchodu Okresního národního výboru České Budějovice, že se kozačky napříště budou prodávat na veřejném prostranství. Nejen v Českých Budějovicích, ale všude, kde se kozačky objeví, vypadá to v prodejnách stejně. Výroba se zase jednou vyznamenala. Tolik koupěchtivých a tak málo zboží. A co tomu říkají ti, kteří by chtěli tuto praktickou ženskou obuv darovat pod stromeček? Nebo ty, které by se v nich chtěli zahřát v plískanicích a ve sněhu? Scháním od Loňska a nemůže je vůbec sehnat a většinou vždycky přijdu také buď veliká fronta, anebo vůbec nejsou. A já myslím, že by to mohli víc jich vyrábět, aby se na každého něco dostalo, protože já mám, řekněme, 3 dospívající dcery a nemůžu je od Loňska sehnat ani na jedno. A přitom jsou to teplé a pěkné boty. Hyje, paní, já už jsem se nalítala, že to není ani možný. A mám dítě v nemocnici, ty to právě scháním. Víte, že je tam takovou dobu a nemůžu to sehnat. Je to ostuda. O Moravskej Třebíči, městě starých kulturních tradicí i moderného obuvnického priemyslu možno každý nevie, že bolo aj stredisko maliarov a rezbárov jasličiek. Tradíciu založil třebíčský papierník, ktorý kedysi priviezol z Talianska prvé figurky betlehemskej legendy. Navštívili sme pána Jana Kroupu, jedného z mála třebíčských občanov, ktorí sa ešte dnes zaoberajú malovaním a vyrezávaním betlehemov. V Třebíčskom múzeu usporiadali výstavu najrôznejších jasličiek. Tieto napríklad majú 4000 figúr. Betlehem z vosku.
pohyblivé jasličky. Pozoruhodné figurky zvierat vyrobil obecný pastier na sklonku minulého storočia. Ve vinařských závodech v Praze mají na starosti celkem 500 sudů z 75 druhý vín. A tak musí každý den ochutnat obsah téměř 80 soudků, aby splnili normu a vy jste měli ve své sklence jen dobrý mok. A jejich dlouholeté zkušenosti radí. Pijte víno, bystří rozum a dělá náladu, ale nezapomínejte na střídmost. To Z znamená Zuzanu a Zuzana je všude doma zase znamená Pražské divadlo Semafor. Zpívající orchestr Ferdinanda Havlíka ovšem úlohu Zuzany nespívá. Slyšte sestry, slyšte sestry, slyšte sestry. Milé dítě, nám je tě líto. Řekl mi, že navždycky. Milé dítě, nám... V pásmu písniček Suchého a Šlitra vystupuje, kromě dalších, také Nina Hamerlová. Ta na to jednou doplatí, ta na to jednou doplatí, ta na to jednou doplatí. Pane, on má mě rád. Zuzanu zpívá tentokrát opravdová Zuzana Burjánová. My jsme kluci zvědaví, je to všechno, rozpívejte, jinak nás to nebaví. Víc jsme vám z představení nesměli prozradit. Autoři a režisér si chtěli to nejlepší schovat pro návštěvníky divadla. Pán si šetřil do prasátka, chtěl si koupit bič. Včera večer, ale zkrátka prasátko je pryč. Já jsem mu to prase vzala, kdy ho vrátím zas. Ráda bych vám zaspívala, jenže nemám čas. To, co na první pohled vypadá jen jako projížďka v jednom ze dnů podivně nezimní Prahy, je ve skutečnosti náhradní lodní cesta od podolské vodárny po Výtoň s obeplutím Vyšehradské skály. Vyšehradská skála byla kdysi nepřekonatelnou překážkou pozemní dopravy, dokud v ní nebyl roku 1904 proražen tunel. Za 6 let už tudy jezdila také tramvaj. Letos musel dopravní podnik přistoupit k důkladné opravě kolejí a troleje ve Vyšehradském tunelu. Přidali se další podniky, které opravují inženýrskou síť, především plynovod. Od poloviny prosince byla nejkratší pozemní cesta z Nového Města do Podolí a Bráníku znovu otevřena. Generální tajemník Ústředního výboru Komunistické strany Československa a prezident republiky Gustáv Husák přijal na Pražském hradě zástupce pracujících našeho národního hospodářství. Na 250 členů kolektivů, které se nejvíce zasloužily o předčasné splnění úkolů 5. pětiletky, zastupovalo průmysl, stavebnictví, zemědělství, dopravu, spoje, lesní a vodní hospodářství, zahraniční i vnitřní obchod, místní hospodářství, výrobní a spotřební družstva. Soudruh Gustáv Husák ocenil také záměr a odhodlání obsažené v hlášení na počest 15. sjezdu Komunistické strany Československa. Na závěr Mezinárodního roku ženy jsme navštívili čokoládovnu Zora v Olomouci. V říjnu minulého roku byl ženám v balírně exportních figurek za vynikající pracovní výsledky udělen Ústředním výborem Svazu žen titul Dílna socialistické práce Mezinárodního roku ženy. Pracuje tady 110 žen od 16 do 65 roků.
Více než polovina z nich už dlouhou řadu let. Dvacátá léta našeho století na vás dýchnou, když přijdete na vánoční trh v obchodním domě Družba v Praze. Děvčata ve stylových oděvech vám mohou nabídnout zboží nejrůznějšího druhu. Jsou zde otevřeny stánky s vánočními ozdobami, košíkářským zbožím a s hračkami. Kdo má chuť na pravé preclíky a velké rohlíky, může si je zde koupit každý den až do 22. prosince. A kdybyste nemohli trh v Družbě najít, je ve druhém patře na terase. Pavilon číslo 11 v pražské tržnici v Holešovicích dnes ožil tradičním vánočním trhem. Celkem 20 organizací, převážně výrobních družstev jednoty z různých krajů, tu nabízí pestrý sortiment zboží, které má být vlastně doplněním běžné obchodní sítě. Co je tu zajímavého? Široký výběr košíkářských výrobků, koření z dovozu pro ochucení štědrovečery nebo silvestrovské tabule a velký výběr dětských hraček, z nichž některé byly pro tento trh zlevněny. Vánoční svátky v podání Holešovické tržnice potrvají do 23. prosince. Správný zhon a ruch jako před každou premiérou. Ano, premiérou, protože poprvé v historii střední hotelové školy v Opavě se studenti maturitní třídy, v tomto případě 4. A, rozhodli pro veřejnou zkoušku na praktickou část maturity. A tak se smažilo, dusilo, peklo a zdobilo o 106, aby výsledek, bohatý rautový stůl, přesvědčil hosty i profesory o tom, že na blížící se maturitu jsou všichni dobře připraveni. Také dnešní zlatou neděli využili Pražané i návštěvníci hlavního města k nákupům těch posledních vánočních dárků. Rušno bylo především v pražských obchodních domech. V největším z nich kotvě prodali zboží za více než 5 milionů korun. I ti, kteří si nechali své vánoční nákupy až na poslední chvíli, odcházeli dnes s taškami, jejichž obsah se už pozítří večer stane překvapením pod vánočním stromečkem. A jak se zdá, nejlépe se nakupuje pro ty nejmenší. Ještě stále jsou mezi námi lidé, kteří se snaží ušetřit pár korun za každou cenu i třeba na tradičním symbolu Vánoc. Proto příslušníci veřejné bezpečnosti svoji pozornost zaměřují v těchto dnech na kontroly potvrzení o prodeji vánočních stromků. V tomto případě bylo vše v pořádku. I další kontroly proběhly u obce Drnek nedaleko Kladna bez závad. Ale případ 15 stromků na jediném nákladním autě bez dokladů z minulého týdne, který se nyní ještě vyšetřuje, by měl být varováním pro ty, kteří si myslí, že les je samoobsluha. Možná, že tyto legendární bytosti zavítali dnes večer také k vám. Ve fakultní Thomayerově nemocnici v Praze byli Mikuláš, Čert a Anděl už dnes dopoledne. Tak jako každý rok přišli za dětmi, které ze zdravotních důvodů nemohou být doma u svých rodičů. Ty se bojíš čerta? No, trochu jo. Zlobil jsi? No, myslím, že ne. Ty jsi zlobil, že se ho bojíš? No. Já trochu. Mikulášskou nadělku připravili pro zhruba 200 dětí mateřská a základní škola spolu s lékaři a sestrami dětských oddělení. Děti si museli dárky zasloužit a tak ke slovu přišly básničky a písničky. Pesku nás, co jde vás, je tak veselá, by vám nevím sám. Opaska kaudáje. Krásný. Hlavně nesmí být smutno, na to šaby se brečelo. Děti byly hodné a zvlášť u nás v nemocnici byly hodné a měli z toho radost. Tak jsme byli rádi, že jsme mohli ty dárky dát. Tady jsou děti velice hodné, snaží se, učí se, neodmlouvají nám. Je to úplně jiná práce než ve třídách. Myslím, že si je zaslouží. Mikulášskou nadělku se vysloužil také spisovatel dětských knížek Jaroslav Foglar, který se v nemocnici léčí. No Mikuláš to znamená, že jsem musel být hodnej strašně celý rok, abych něco dostala. No a dostal jsem tady takový obrázek pěkný, tady nějaký cukrový bylo nebo co, no, takže Mikuláš, to je vzpomínka na dávné doby, když jsem byl malý kluk ještě. Letošní Mikuláš byl tedy opět štědrý. Všichni si ale přáli, aby toho dalšího nemuseli slavit právě v nemocnici. Slavnostní otevření galerijní části Veletržního paláce se stalo kulturní událostí na té nejvyšší úrovni. V expozičních prostorech vystavuje Národní galerie sbírky českého moderního umění 19. a 20. století až po rok 1995, které nikdy ještě jako celek vystaveny nebyly. Do Veletržního paláce se také přestěhovala slavná francouzská kolekce.
Konečně se dostalo důstojného místa i jednomu z největších moderních českých sochařů, Ottovi Gutfreundovi. Já se vám přiznám k takové zvláštní osobní satisfakci. Já totiž kdysi dávno, když vyhořel, tak jsem si říkal, že by bylo báječné, kdyby tady byla galerie. První jsem si to říkal, ale neměl jsem žádný vliv a po letech pak na to přišli a opravdu pro galerii se, myslím, tento palác hodí. Jednou věcí, jak zdůraznil pan prezident, je dokončení této budovy, kterou jsme potřebovali zase my všichni vidět po těch 20 nebo více letech, ale druhá věc je, že máme konečně zase přehlednou, souhrnnou výstavu našeho moderního umění, která v Praze desetiletí chyběla. 2. prosinec 1805. Vojska rakouského císaře Františka a ruského cara Alexandra, která se spojila proti Napoleonovi, zažívají u Slavkova krutou porážku. Francouzský císař triumfuje, na polích zůstávají ležet tisíce mrtvých a raněných. O 200 let a jeden den později na stejném místě historie se opakuje. Tradiční rekonstrukce bitvy je letos výjimečná a láme rekordy. Na bojišti u Tvarožné se do sebe pustili bezmála 4 000 vojáků, neboli příznivců vojenské historie z 23 zemí světa. Zasněžená zem se otřásá pod kopyty 200 koní. Velkolepou podívanou si dnes nenechalo ujít víc než 28 000 návštěvníků. Pohled, který se jen tak nevidí, z dálnice mezi Brnem a Vyškovem se stalo jedno obrovské parkoviště. Mezi zahraničními hosty přihlíželi bojům i potomci samotného Napoleona Bonaparte. Tento muž pochází z rodiny Napoleonova bratra Jeroma a je náměstkem primátora korzického města Ajaccio. Je to nádherné představení. Účastnit se něčeho takového za přítomnosti tolika lidí z celé Evropy je úžasný pocit. Z bojiště odcházeli vojáci s dobrou náladou a jasným cílem. Jídlo, ženy, zpěv. Nikdo se nezranil, to je důležité. Všechny plány byly naplněny. Kůň mě poslouchá, i když chvíli taky ne. Postavu francouzského císaře a vojevůdce letos překvapivě stělesnil Američan. Podle historiků jakoby Napoleonovi z oka vypadl. Zahrál si ho také už v několika televizních filmech. Je to pro mě velká čest a splněný sen. Napoleona jsem obdivoval už jako chlapec a teď ho tady představuju. Jsem sice Američan, ale moje matka je Francouzka. Část vojáků zůstane v Tvarožné až do zítřka a přespí v polním ležení. Jisté je ale jedno, na rozdíl od skutečné bitvy, tentokrát se všichni vrátí ve zdraví domů. Vysočinou se přehnala popolední vichřice, na Pelhřimovsku pokácela 10 stromů. Policisté silnici první třídy na Vlašim až do odvolání uzavřeli. Kritická situace byla i na Žďársku a Jihlavsku. Kamiony bez sněhových řetězů se na kluských silnicích buď nevyšplhaly do kopců, anebo skončily v příkopu. Třeba tady odbočit akorát. A nejde to? No, nejde, já jsem zastavil a už jsem se nehrozil. Technika je venku všechna, to znamená 19 sypačů plus 20 traktorových radliček a prohrnuje se, odstraňuje se břečka a sype se. Bez sněhových řetězů by řidiči neměli na Vysočinu vůbec výjíždět. Výšina svatého Metoděje nad Uherským Hradištěm, už od 9. století významné křesťanské centrum a taky pohřebiště. Tady našlo místo svého posledního odpočinku přibližně 900 obyvatel okolních vesnic. Tak vypadá model původní podoby výšiny v centru slovanské archeologie. Právě tam se sešli první dobrovolníci na odběr slin. Mezi nimi i 70-letý Jan Vlk. Jeho rod žije v sousedních Kunovicích podle matrik 400 let. DNA dovolí jít ještě dál do minulosti. Tak, děkuji. Všechno? Vzorky ze slin vědci srovnají se vzorky z koster. Jestli to pomůže v historii tady odhalování, tak bude nám rád. Badatele zajímají hlavně nositelé starých místních příjmení. Vytipovali jich 150, třeba Raštica. Podle pověsti toto jméno vzniklo od Rastislava, knížete velkomoravského. Překvapilo mě třeba jméno Blabla, které jsem do té doby neslyšel a ku podivu se ozval pan z Arizony, že on by taky dal vzorek, že se to dověděl. Vědci garantují, že odebrané vzorky DNA a osobní údaje dárců nijak nezneužijí a že je o výsledcích výzkumu budou informovat. Potrvá to asi rok. Zamkneme řeku na druhý západ a pro tento rok je řeka uzavřená. Nejdřív symbolicky uzamknou řeku, pak už se lodě vydávají na poslední sjíždění v roce. Letos jich je přes 80, řada z nich s vánoční výzdobou. Monika s Martinem vyrazili letos poprvé. Vodu jezdíme pravidelně, nicméně vánoční se služníci jdeme poprvé, využili jsme krásného počasí. Milan Litvan a jeho přátelé se na Lužnici vrátili po několikaleté přestávce.
Vlastní vodáckou akci znovu vyměnili za tuto tradiční, i když ji mají 50 kilometrů od domova. Ahoj. Ahoj. Letošní vánoční splouvání Lužnice je už 31. ročník a teplejší počasí vodáci nepamatují. Venku je 11 stupňů. Pamětníci tak zavzpomínali na počátky této tradice, kdy je na vodu vylákala právě nezvykle teplá zima. Vzniklo to asi za takovéhle počasí. Neměli jsme co dělat, jsme říkali, tak pojedeme zítra vodu. Zatímco v létě byla hladina Lužnice na 100letém minimu a hlavní vodácká sezóna se kvůli nedostatku vody příliš nepovedla, koncem roku je už průtok vody téměř v normálu, na 80% dlouhodobého průměru.